Zdravím všechny, moje jméno je Handys, já vás vítám u prvního reakčního videa na tomhle tom druhém kanále. Díky moc, že jste si dneska naladili extra. Možná si říkáte, proč jsou reakce na extra. Pokud jste nesledovali můj Instagram a moje storyčka, kde jsem odpovídal na vaše otázky, jedná se víceméně o to, že nechci dělat reakce na doupě z několika různých důvodů. Za první, nechci se prezentovat před daleko větším publikem, než je na tomhle kanále, reakcema. Jo, natočil jsem spoustu reakcí na doupě, ačkoliv jsem je dělal s objektivní, dělal jsem je bezstranný, bez nenávisti a víceméně necpal jsem vám svůj názor, jen jsem vám ho říkal, říkal vám prostě svoje pocity a takhle, ale v žádném případě vám je necpal, tak jsem si prostě řekl, že není úplně nejlepší se takhle prezentovat, když chci prostě zůstat jako family friendly čávo. Zároveň reakce na tomhle tom kanále budou vypadat trochu jinak, budou víc takový prostě v chillu. No, hlavní pointa, ke který se chci dostat, je taková, že na doupěti jediný způsob, jak se budete moct dozvědět o nějakých aférách, je v rámci Dope News. Jo, když se prostě stane nějaká aféra, která bude nějakým způsobem hodně zasahovat do YouTube, vypíchnu ji v Dope News během pár vět, ale tím to končí. Když už budou nějaký věci stát za rozbor nebo reakci, bude to na tomhle kanále a dneska tady máme téma Ondry Vlčka a jeho 13-letý přítelkyně. Určitě se to všichni zaznamenali, všichni se ptáte na můj názor. Můj osobní názor je takovej, že jo, je to nechutný. Je to nechutný, jak říká Ondra, není to ilegální, ale je to nemorální. Všichni se to určitě už viděli, ve svém videu říká, že se vždycky bavil s mladšíma, že mu prostě starší nerozumí, nebo že spíš on nerozumí starším nebo tak, což je samozřejmě jasný. Podívejte se na to, jaký točí Ondra videa, já tam moc dobře chápu, že prostě, že ho necení jeho vrstevníci, já to moc dobře chápu. Proto si hledá známosti mezi mladšíma. Já to samozřejmě chápu, jo, ale kámo, to, že točíš na YouTube, našel jsem Barta Simpsona někde za popelnicí, to neznamená, že si budeš hledat nezletilou přítelkyni, kámo, která ani nemá občanku. Nasadil jsem si svoji čepici, protože jsou zpátky skladem, takže kupujte, dokud jsou, dokud je zima, dokud je využijete. Jo, jak jsem říkal v Dope News, tak já jsem měla základce spolužačku, který bylo 14, a měla 26-letýho přítele, což je extrémní přepal, jo, je to extrémní přepal. Dokonce jsme se jí nějak bavili, jako já jsem se jí ptal, jestli je to v pohodě, jestli je to legální nebo takhle. Dozvěděl jsem se to, že i když vám je pod 15 let a máte s někým nad 15 let nebo i nad 18, prostě pokud vám je 13, 14 let a máte sex s někým, komu je třeba přes 20, je to v pohodě, když to ukecáte na pravou lásku. To mně přijde jako naprostý bullshit, prostě kámo, zákony jsou jasně daný, nevím, co je na tomhle tom pravdy, jen jsem to chtěl vypíchnout, jestli o tom někdo víte víc, tak určitě mi to napište do komentářů. Já si osobně myslím, že tohle je bullshit, který si vymýšlejí tyhle ty lidi pod 15, aby víceméně obhájili nějakým způsobem svoji lásku. A já chápu, hele, láska je pomíjivá. Já osobně bych třeba nemohl být s holkou mladší o 2 roky. Za necelý měsíc mi je 17 a cítil bych se docela divně, kdybych měl 15-letou holku, jo, takže prostě já se fakt snažím držet vrstevníků. Za celý život jsem měl 2 holky. Jedna byla starší o 0,5 roku a jedna, ta, kterou mám teď, tak ta je starší necelý měsíc, jo, necelý měsíc. Shodou okolností má dneska narozky, taky popřejte v chatu, v komentářích. I když ji neznáte a nebudete znát, protože sakra, když já nemám soukromí, ona ho bude mít, jo, dík. Já si nedělám prdel, popřejte jí, prosím, díky, moc mi na ní záleží. No dobře, hele, zpátky tady k Oníkovi. Kde jsem to skončil? Tohle téma má hrozně obrovský boom na celém YouTube. A nepřijde mi to, tak jako trochu mi to nepřijde v pohodě. Když si vezmete třeba Taryho případ, ten ovlivnil nějakým negativním způsobem celý YouTube. Ondry případ, ten maximálně může znechutit jeho diváky, ale nějakým způsobem to neovlivňuje naši YouTube scénu. Tary svým chováním pošpinil víceméně jméno youtuberů a to. Ondra je prostě úchyl, jo. Já nevím, jestli jsem to dostatečně dal najevo, ale vůbec nesouhlasím s tím, že měl 13-letou přítelkyni, přijde mi to nechutný. Nevím, jestli jsem to takhle nějak dostatečně vypíchnul, jenom to takhle říkám, abyste to věděli. Zároveň mě přijde takový blbý to řešit tím negativním způsobem, jako to strašně lidi řeší.
Vejs třeba Péťa, protože vemte si, jak z toho musí být oba dva v prdeli. Kor ta holka. Jak z toho musí být ta holka v prdeli. Jako mě teď beze srandy, vážnej ksicht, je mě jich obou dvou líto. Můžete namítat, že si za to můžou sami, že s tím vyšli na internet. Jo, to je pravda, ale zároveň mělo za to cenu vůbec líst do toho vztahu? Tohle to je věc, kterou já tady nechci soudit, ani nebudu soudit, to je věc, kterou ani vy nemůžete soudit, to je věc, kterou jenom oni můžou posoudit. A teď, kámo, se ukázalo, jak mám špatnou slovní zásobu. Češtinář by na mě, ze mě byl smutný. Tak, vezmu si další čepici, protože mám moc rád čepice. Hrozně moc lidí se k tomu vyjádřilo, i když víceméně říkají pořád to stejný, protože tady není i víceméně moc informací. Hrozně moc lidí se k tomu vyjádřilo, já jsem teďka jeden z nich, ale já nechci nějakým způsobem útočit na to, co, na ten jejich vztah, co měli, který se by the way díky náporu internetu rozpadl. Dle mýho se nerozpadl, dle mýho jenom jako na internetu řekli, že se prostě rozpadl, ale budou spolu dál. To už mě je víceméně jedno, jo, dokud jsou oba dva šťastní, tak pro ně to je asi dobře, i když prostě je to nemorální, z mýho hlediska je to fakt nechutný, ale dokud jsou oni dva šťastní, tak já jim do toho nebudu kecat a ani vy byste neměli, protože tohle to není případ Taryho, kde háže videa, který jsou nevhodný pro děcka. Tohle to je jejich osobní život a proto se k tomuhle z tomu nevyjadřujme, jo? Jenom si shrneme info a víceméně si z toho odneseme nějaký ponaučení. No a další věc je, video sem dávat nebudu by the way a nebudu vám ho posílat, fakt ne, najdete si ho, je úplně všude snad. Video, kde bratr tý Ondry přítelkyně ho zmlátil na tom videu, víceméně jsou na nějakém mostě, myslím, kde prostě na něj nabíjá, že dal mu pěsťovku a ta přítelkyně ho jakoby brání, jasný, dobrý, pak uteče. Ondra se k tomu vyjádřil dneska na streamu, že ještě ten brácha tý ségry někde psal, že má fotky, jak Ondra nalejvá tu jeho přítelkyni alkoholem. Což už jsou fakt tak osobní hovna, že ty vole, já nevím, z čeho mě je víc zlé, z těch věcí, jako že by jí prostě nalejval alkoholem, anebo z toho, že má někdo za potřebu tohle to vypouštět na internet, a nebo ještě hůř, o tomhle tom třeba lhát. Tímhle bych chtěl tuhle kauzu uzavřít, nechci na tomhle tom videu mít ani 10 minut, protože nechci vydělávat, kámo. Tohle to mě fakt přijde jako totálně osobní věc, takže z tohle fakt nechci těžit kešáky jak svině. To si radši uděláme dalších 20 tady videí, protože tady hodoupě je mocná věc. Ke konci videa bych takhle chtěl říct, že prostě neřešme osobní věci youtuberů, ať už můžou být sebehnusnější, i kdyby se prostě zjistilo, že nějaký youtuber je zoofil, nebo já nevím, jaká další zvrácená duše. Tohle to je fakt na můj vkus až moc osobní věc. Teď si možná říkáte, že je dobře, že se to řeší, že se aspoň poukáže na to, jaký je Ondra prostě, nevím, ubožák, něco tohle z toho, prostě blá blá blá. Vymyslete si jakoukoliv nadávku, za to mě to je jedno. Za mě je to rozhodně není to dobře, že se takovýhle věci řeší. Fakt to není dobře. Jo, klidně řešte věci, které se týkají kontentu někoho, klidně řešte věci, které se týkají nějakých bulvárních věciček, ale osobních, počkej, to je vlastně bulvární, jo. Prostě řešme content, co lidi vypouštějí ven za videjka. Prostě řešme content, co lidi vypouštějí ven, což vlastně na druhou stranu je vztah toho Ondry a tý jeho přítelkyně. No nevím, tady bych to uzavřel, nechci se k tomu víc vyjadřovat. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, nezapomeňte zanechat like, pokud jste nový na kanále, odběr. Po stranách máte doporučený videa a pode mnou máte odkaz na koupení mýho merče. Zatím si mějte krásně, uvidíme se u dalšího videa a čahoj.